Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze série Farming Manager ze hry Farming Simulator 22. Já tady mám druhý herní den, víte, se snažím co nejvíce používat módy Autodrive a Courseplay, stejně jako jsem to měl v 19. Hraji na mapě Letniny a používám hlavně starší techniku. Já jsem myslel, že budu dneska sklízet, ale bohužel pole mi zatím nedozrálo, pole číslo 15, uvidím, třeba ještě za chvilku dozré. Každopádně na úvod bych chtěl ukázat parkování, jak jsem si nastavil, jak jsem si naplánoval statek, protože vidíte, tady mám připravený tři stroje, dvě 512 a jeden Zetor 12045 s vlečkou. Já jsem právě noc ze srpna na září ve hře trávil trasováním a natahováním různých cest pro Autodrive. Můžeme se aktuálně podívat do mapy, co všechno mám hotovo, co všechno mám nataženo. Také jste se mě ptali, jak to, že tam mám tady v té mapě, tedy když je ten volant, ta plánovací mapa, řekněme, že tam mám ty trasy vidět, které mám naplánované. Já jsem taky nevěděl, proč to tam mám nebo nemám, a pak jsem si všimnul, že když tady dám editaci u Autodrive, tak ty trasy naskočí nebo zmizí. Takže ve chvíli, kdy sedíte ve stroji, dáte editaci, tady ten pravý vykřičník, tak se vám tam objeví ty trasy. Co jsem tedy naplánoval? Já jsem si naplánoval pole 13, 12, 16, 15, abych měl vlastně trasu kolem a abych měl výjezd z toho pole na nějakou nejbližší cestu a abych u každého z těch polí měl čekací bod pro odvozce. Takže tohle jsem si naplánoval za kamerou, protože je to stále to samé dokola, oběc, traktor, fialovou trasou a zelenou vlastně vždycky spolever. No ale také jsem si tady plánoval parkování, tady na tom hlavním statku. Mám naplánováno parkování pro vlečky, parkování pro traktory, no a tady mám parkování pro kombajny. Takže se teď nyní podíváme, jak mi to funguje nebo nefunguje. Já to pustím, nechám je jet, přesunu se nad statek, řekněme do takového drona, a koukneme se, jak to všechno funguje nebo nefunguje. Já tedy pustím první kombajn, dáme mu chvilku náskok, aby se tam pak tady s tím druhým úplně nerval. Tady stačí, když vlastně kliknu jenom jako parkoviště, protože už tam mám všechno nastavený, všechno mám přiřazený, takže můžeme pustit druhý. No a to samý tady uděláme i s touhle s tou vlečkou, takže mám přepnuto vlevo nahoře na vlečku, dám parkování. Super, můžu vystoupit a můžu si tady zapnout lítající mod, paráda, a můžeme se vydat nahoru a můžeme se jít podívat, jak jim to jde, a nebo také, jak jim to nejde. Takže vidíte aktuálně traktory, že, nebo respektive kombajny. Kombajny budou parkovat tady do téhle té velké stodoly, garáže, přístřešku, který stojí teď vedle skleníků. Tam budou parkovat kombajny, no a Zetor s tou vlečkou bude couvat tamhle vzadu, uprostřed nahoře, kde už ta jedna vlečka stojí, kde má vlastně připravenou svoji kamarádku, když to tak řeknu, tu hnědou vlečku. Já zkusím najít nějaké místo, aby jsme viděli všechno a nepřekáželi nám tam ty stromy, což by mohlo být třeba, řekněme, někde tady, takhle si vidíme vlevo kombajn, vpravo traktor, takže se nám to pěkně začne tady štelovat, takže traktor můžeme vidět vpravo, jak tam pěkně začne couvat. Autodrive umí s touhle vlečkou parkovat úplně parádně. No a vlevo teď aktuálně vidíte, jak vlastně kombajn také zajíždí do té garáže. Takže traktor už máme zaparkovaný, což je super, toho necháme. No a přesuneme se semka ke kombajnu, takže vidíte, že jeden stojí, jeden je zaparkovaný. A uvidíme, jestli za chvilku vyjede i ten druhý, který teď tamhle stojí a nevím, proč úplně nejede, co mu tam vadí, jestli mu tam vadí to, že jeho kolega mu stojí na trase, nedokážu teď říct, ale jo, už se rozjel. Takže opravdu jenom chvilku potřepoval, aktuálně se rozjel, já už jsem se tedy vrátil zpátky na zem, no a zase najede si a couvne také do té garáže. Mám to udělané tak, že vlastně ty dva kombajny budou tady stát na té pravé straně vedle sebe. Takže můžeme se podívat takhle zevnitř, jak mu to půjde nebo nepůjde, a vypadá to, že by tam krásně mohl najet. Musím si samozřejmě pamatovat pořadí, to je jedna taková nevýhoda,
protože nemůžu poslat ten první kombajn parkovat dřív než ten zadní a zase naopak nemůžu ten zadní poslat ven dřív než ten přední. No a vidíte, že takhle mám tady zaparkované dva kombajny pěkně u strany, vešly by se klidně vedle ještě dva, možná ještě tady jeden před to. Takže takhle máme zaparkováno. Já když sednu do svého ředitelského vozu, abychom viděli ty trasy, jak mám uděláno a co všechno, kde mám a projedeme se tady po statku, takže když nasedneme, hodíme si tam, nebo máme zaplou editaci a trošku se tu projedeme. Tady mám pluh, ten budu vracet, s tím nejsem spokojen. Každopádně, tady mám tedy k právě to parkování těch kombajnů, pojmenováno jako parkování 512.1.2. Tady mám parkování traktorů v těchhle z těch vratech, tady parkování 120.45, ten tam teď není, ten je tamhle s vlečkou. 69.45, 77.45, 80.11. No a tady mám parkování pro ty tři vlečky, opavák, modrou a hnědou. S tím, že možná potom do budoucna, když budu mít hodně vleček a všeho, tak by si s tím šel ještě pohrát a myslím si, že tady by se mi vešly dvě vedle sebe, kdybych to celý trošku posunul. Každopádně trasy stejně člověk stále předělává dokola, stále něco zlepšuje, vylepšuje. Vždycky se najde důvod, proč tu trasu změnit. Každopádně statek tady mám, řekl bych, poměrně dobře naplánován, alespoň tady tu část ohledně vleček, traktorů. Všimněte si, že taky mám vždycky před tou vlečkou ještě bod zapojení. To je bod, na který vlastně pošlu ten traktor třeba z garáže a potom už ho jenom ručně připojím. Jo, že ho nebudu posílat vlastně na ten bod, kde stojí ta vlečka. Nevím, jakou vy máte zkušenost třeba ve 22 s tímhle, ale třeba v 19. Občas mi to fungovalo, občas ten stroj prostě do té vlečky najel, takže raději to teď tvořím nebo řeším tím bodem zapojování. Co tedy dneska budu udělat? Já pošlu tady ředitelský vozidlo zpátky na parkoviště. Já si tady odpojím tuhle tu vlečku. Dojedu zapojit ten pluh, protože ten bych odvez zpátky do obchodu. 120, ten byl právě orat pole číslo 11, které jsem sklidil, sebral jsem tam slámu, no a je třeba ho zorat. Tenhle ten pluh trošku mě zlobí i při parkování, hrozně snadno ten traktor se s ním zlomí. A nejde o to, že já když řídím, ale právě když jede třeba autodrive, tak ho hrozně snadno zlomí a jsou s ním, řekl bych, jenom problémy. Měl bych mít připravený ještě jeden, řekněme, menší, takže uvidíme, co, jak to bude, jestli to bude fungovat. Já každopádně tohle to pošlu do obchodu, protože ho chci prodat. Tak, uvidíme, jestli se načte nebo nenačte. Tam samozřejmě pro mě bylo lepší poslat ho někde. Můžeme ho poslat tady, k takhle. Bude lepší, tam přece jenom, jak tam bylo hodně těch tras, tak tam s tím mohl být problém. Takže obchod, jedu k místu určení. Nejedeš, už jedeš. Super. Já si vezmu další stroj, vezmu si traktor 77 45, protože ten pošlu taky do obchodu a koupím postřikovač, abych mohl začít stříkat hnojivem a nebo abych mohl začít stříkat herbicidy, ale já začnu aktuálně hnojivem. Takže tenhle stejně jenom tady odsud dáme obchod a pošleme ho vlastně do obchodu. On krásně z toho svého parkovacího místa vyjede. Jo, vidíte, doprava pěkně, nemá s tím žádný problém a může vyrazit a může jít do obchodu. Mezi tím, co on půjde do obchodu, tak já se podívám tady na mapu, co kde máme a jak jsme na tom, co by bylo kde třeba udělat. Takže vidíte, že nemám žádné ze svých polí vlastně zralé, připravené ke sklizni, všechno roste 15-13. Když si dáme hnojení, plevel, na 15. plevel, tam by možná to chtělo nějaký herbicid, na 11. plevel, ale tu budu orat, 12. to je louka, takže tu řešit nebudu. No a když odstraním plevel, tak 11. chce právě zorat, takže 11. dáme orbu, no a tady k 15-13 bych právě dal nějaké to hnojení tím tekutým hnojivem. Když jsem u tekutého hnojiva, tak já se přepnu třeba sem a chtěl bych si postavit tady k... Já se tady můžu přesunout, takže se přesuneme. Chtěl bych si tady postavit nádrž právě na kapalné hnojivo, nebo tekuté hnojivo. Tady dáme nádoby a měla by to být, kde ji máme.
A teď je otázka, jestli já jsem si to zapnul, jestli já jsem si zapnul ten mod. Tak, vypadá, že jsem se asi nezapnul mod, takže uděláme krátký střih. Já si semka chci dát právě nádrž na tekuté hnojivo, tady také pod ten strom, abych tady odsud mohl snadno nabírat tekuté hnojivo potom do té práce, na tu polní práci. Každopádně stejně chci počkat, než mi stroje dojedou k obchodu, takže uděláme krátký střih, já si zapnu mod a budou stroje u obchodu, takže budeme trošku obchodovat a potom začneme dál pracovat. První stroj tedy dorazil do obchodu a já zkusím vyměnit pluh. Musím říct, že ohledně pluhů mám zatím největší problémy. Zkusím tedy pluh, který mi na mém tréninkovém poli fungoval. Doufám, že bude fungovat i nyní, že se nestane, že najednou to fungovat nebude, nebo že, dejme tomu třeba tvar daného pole, nebude tomu pluhu vůbec sedět. Ten důvod, proč s nimi mám největší problém, je zaprvé, když potřebuji podsouvnout, respektive stroj přes kursplay potřebuje podsouvnout někde na poli, tak se tam ten pluh nepřirozeně zlomí. Další problém vzniká ve chvíli, kdy se ten pluh nějak jakoby rozkládá, skládá do přepravní polohy, tak zase některé ty módy neumějí potom s kursplayem spolupracovat. To znamená, že si vygenerujete trasu třeba na 2 metry, pluh orá, řekněme jenom metr nebo podobné anomálie. Já tedy zkusím pluh z polského balíku, je to pluh, se kterým zatím jsem měl dobrou zkušenost, to znamená, že na mém tréninkovém poli fungoval přes kursplay. Uvidíme, doufám, že bude fungovat i tady, že se nestane, že to tady fungovat nebude, ale stát se to samozřejmě může. Já si vezmu tenhle ten, řekněme, červený za 139 tisíc, já ho koupím, ano, OK, připojím ho za tu 120, myslím si, že by to mohlo klapnout, že zase tak velký není, on by měl mít 2,5 metru, pokud se nepletu, pracovní šířku a že ho ta 120 utahne i bez nějakého většího závaží na předku, takže zkusíme a myslím si, že by to neměl být nějaký výrazný problém. Já zkusím ale pro jistotu, jestli na tu 120 nemůžu přece jenom dopředu dát nějaké závaží. Teď to z hlavy přesně nevím, jestli tenhle ten mod něco takového umožňuje, ale pokud jo, bylo by to asi lepší, takže já se na to samozřejmě tady podívám v dílně, konfigurovat tak design bez závaží, závaží tady k přední závaží, bez závaží, závaží na kola přední závaží, takže tam dáme závaží. Přece jenom si myslím, že to bude lepší, bude to kvalitnější potom práce. Akorát teď se mi tam ten pluh, tím jak jsem ho neodpojil, tak se mi tam tak jako dost divoce nějak tady zamotal, sklopil na stranu, takže už to začíná a to jsem ještě nevyjel ani na pole a už jsou s ním problémy, ale věřím, že se mi to povede nějak ukočírovat a že bude tahle ta práce ohledně orby úspěšná. Ono to bude trvat poměrně dlouho, co mi osobně třeba chybí na Kursplay ve 22, respektive nikde jsem to nenašel, pokud to tam někde je, určitě budu rád za informaci do komentářů, je výpočet nebo respektive informační doba, jak dlouho ta práce bude fungovat. Vím, že i v 19 to vždycky bylo opravdu orientačně, protože do toho nebyl započítán čas na otáčení, byl to vždycky pouze čas samotné práce, ale člověk měl aspoň nějaký přehled. Tady jsem to nikde nenašel. Já začnu tím, že naplánuji trasu, to znamená dáme tady k polní práce, dáme vytvořit úkol, tady si najdeme mod polní práce, a to jenom také prolítnu, jo, polní práce. Já chci tedy orat pole 11, já také zkusím přesunout tady k, no, tak chtěl jsem přesunout autodrive, no, to přesouvám všechno, nechám to takhle. Tak, umístit pole, pozice, cíle. Já umístit pole a já to zkusím dát případně sem. Jde mi o to, že bych chtěl začít někde v tomhle místě, abych tady ten cíp nechal nakonec. Ale uvidíme, jak to půjde. Takže zapnout, vypnout generátor tras. 2, 3, tam mám pocit, že bylo 2,5, že jo, tak dáme 2, 4, ať tam máme nějaké překrytí. Počet souvratí, myslím si, že můžeme dát 3, začít na řádku. Zaoblený, nahoru, dolů. Zkusím to také nechat, takže dáme vypočítat polní práce. Myslím si, že by to také asi i mohlo být. Když bych tady dal, zkusil třeba záhon a dám vypočítat polní práci,
Tak to taky nevypadá špatně, takže zkusím tuhle tu variantu, tuhle tu metodu, uvidíme, jak to bude fungovat. Takže to máme, tady dáme tedy pole 11, já tady mám uložené nějaké orby, to pak asi budu muset vymazat. Teď vymazat aktuální trasu, nevím jestli, jo, takže to jsem smazal trasu, kterou jsem úplně smazat nechtěl, změnit režim, tak a tady smazat záznam X, aktivovat, jo, a zase smazat záznam, aktivovat, ano. Tak, no ale znova budu muset vygenerovat tu trasu, je pravda, že zatím s tím kursplem občas si úplně nerozumíme, ale většinou mu vysvětlím, co vlastně chci. Takže zapnout generátor tras, tady bychom měli mít všechno uložený, takže vypočítat polní práce, paráda, trasy, pole 11, uložit aktuální trasu, aktivovat a dáme si orba. Tak, enter, máme. Super, takže zpět, tady dáme na prvním bodě, orba na prvním bodě, paráda, teď tady zkusím, jestli se mi povede vrátit autodrive, jasně. Takže chci na pole 11, pole 11, jeď na pole 11, jak budeš na pole 11, začni z kurz play, zapni orbu, paráda. Takže 120 je připravená, ten by měl nyní fungovat. Já aktuálně si vezmu ten druhý traktor, do kterého jsem chtěl, nebo ke kterému jsem chtěl koupit postřikovač, ten budu mít asi ještě tady v téhle té kolonce, měl bych tu mít postřikovač tady, Sleza 1000, tam se mi docela líbí právě ten, který je tam na tom obrázku, tenhle ten zeleno-oranžový, barvu rávku nechám, koupíme, ano, paráda, já se tedy přepnu do toho traktoru, vezmu to takhle tak, a hlavně ještě si jdu do mototechny, protože chci nasadit úzké pneumatiky, a teď si neuvědomuju, jestli jsem nasadil nebo nenasadil úzké pneumatiky na ten postřikovač, ale to bych případně změnil potom už na statku. Tak, konfigurace, chci housenkový úzké pneumatiky, konfigurovat, ano. Super, konfigurace byla změněna, takže máme úzké pneumatiky. Můžeme couvnout a můžeme zapojit postřikovač a vyrazit na pole. Respektive, než vyrazím na pole, tak já to vezmu ještě na statek, protože, jak už jsem říkal před chvilkou a neměl jsem vlastně ten mod aktivovaný, už bych ho měl mít aktivovaný, teda doufám, že jsem to odklik, tak tohle to tam nechci, to můžeme odstranit, tak si tam chci postavit ten zásobník na takhle, zásobník na hnojiva. Takže pošleme ho na statek, já se mezi tím můžu podívat a podívám se třeba na mise, co tam máme. Takže co tu máme, tak postřih 72, sklizně tady nějaké, všechno jsou jakoby vzdálenější pole, já plánuju orání pole číslo 5, no a je ta orba, to bude dlouho trvat, hnojení pole 2, hnojení pole 8, to jsou možná dvě mise, které bych mohl přijmout, protože to jsou, když se podíváme na mapu, tak jsou to dvě políčka, které já mám, že jo, dvojka a osmička, osmička je tohle to dlouhé pole. Takže to jsou mise, které bych mohl přijmout. No, já si přijmu tady tu osmičku, přijmout zakázku. Až pohnojím vlastní pole, tak se potom můžu vrhnout právě na tu osmičku. No a tady máme nějaké mise na sklizeň, tak uvidím, ty bych si potom asi nechal ještě a vrhnul se na ně. Každopádně nejdřív budu muset natáhnout vlastně trasy a hlavně chci sklizeň, kam potřebuji kombajn. Ne, takže třeba tady k pole 69 proso, ale pole 69 je docela daleko, 82, to jsou docela vzdálená pole. Já se chci ale kouknout teď, jak si vede s orbou, protože ten už se blíží k poli číslo 11. Teď on se tady jede otočit, jo, protože když zobrazím trasy, tak tady se vlastně otáčí, aby mohl dorazit tady na ten bod pole číslo 11. Na poli číslo 11 by měl zapnout právě tady kursplay, měl být na první bod, jo, zapíná kursplay, jede na první bod, on se tady teď chvilku bude točit, no a věřím, že na tom prvním bodě mu to půjde tak, jak mu to má jít a že orba bude úspěšná. Uvidíme, věřím, že ano, vidíte, že tam je nějaký plevel, ale to mi nevadí, já ho zaorám, takže by to zase takový problém být nemusel. Tak, super, uvidíme, jsem na to sám zvědav, jak to půjde, jestli mu to půjde nebo ne.
S tou orbou mám opravdu aktuálně největší problémy. Nebo respektive v 22. Curse Play s orbou, opravdu já osobně s tím mám nejhorší zkušenost ze všech těch různých strojů, příslušenství a dalších věcí, které ve 22. jsou, nebo které tady jsou. To už jenom to, že tamhle má počátek, tak teď nevím, kam úplně couvá. Ty pluhy, ty jim dávají zabrat. A to je zrovna taková, řekněme, trošku nudnější práce, kterou by člověk na tom Curseplay nechal opravdu rád. Takže mi pak už jenom napadá případně, když by i tenhle ten teď tady zlobil, jo? Protože opravdu teď nevím, kam jede, kam couvá, kam se snaží dostat. Tak mi jediná možnost potom napadá zkusit přímo nějaký základní pluh ze hry, třeba tenhle ten, nebo tenhle ten, no ale ten už 160 koní nemám, jo. Nebo tady kšálek půlmetrový, no ale tak to zase budu dělat do důchodu, že jo. Takže uvidíme, jo, on se tam snaží takhle nějak najet. Tady je výhoda, že je ten pluh nesený, jo, proto mi tenhle ten pluh vyhovoval, protože tím, že je nesený, tak tam potom právě nedocházelo k tomu problému při tom otáčení, při tom vlastně řekněme couvání, což některé ty pluhy, hlavně takové ty tažené, zrovna ten, který jsem vezl prodat nebo vezl k obchodu, tak ty pak dělali problém v tom otáčení, že se to jako divoce zlomilo a že s tím měl potom velký problém. Každopádně orba započala, zatím vypadá, že to asi i bude fungovat. Takže uvidíme, jestli to tak opravdu bude nebo nebude. Já se přesunu na statek, protože tam mi hlásí tenhle ten, že tu stojí. No a já chci postavit tady ten sklad těch kapalin. Takže dáme nádoby a máme to tady, tank vlastně na hnojiva a ten já chci postavit, nebo mám vymyšlený, že ho postavím semka. Že ho postavím semka takhle a semka takhle do té trávy, tamhle jenom pozor na to couvání, takže tady takhle, že ho sem píchnu. Zkusíme úprava krajiny, malování a teď nevím, jestli tu najdu tady, tohle je ta dlažba, jo. Tohle je ta dlažba, M-kem si to zvětším, jo, jenom tady takhle udělám tu dlažbu kolem, ať si to tady pěkně zacelím, super. Já se koukám, že nemám vlastně v Curseplay vypnuté penízky, tak kde to je, tady k mzdy pracovníků za nula, takže uložit hru, tak uložíme si to pro jistotu. No a natrasujeme si tady pro tenhle ten stroj autodrive na doplňování, automatické doplňování hnojiva. Takže já tady udělám, trošku se vrátím. Jinak pod videem najdete tyhle ty aktuální trasy. Samozřejmě nikdy nebudu říkat a neříkám tady nyní, že by to bylo dobrý, dokonalý. Je to dostačující. A mě to funguje, na druhou stranu všechno bude hodně závislé na strojích, které budete používat, velikosti a tak dále. Já tady udělám vedlejší trasu, tu žlutou, to znamená držím levý shift, máčknu nahrávání a jedu potom vlastně žlutou trasu. Nemusím už potom shift držet, stačí, když ho zmáčknu při tom nahrávání. Tady si to pustím, tak. Žlutá trasa znamená, že je to trasa vedlejší a že po ní ty stroje pojedu jenom ve chvíli, kdy na ní narazí na cíl, kdy na té trase leží vlastně bod, cílový bod, kterého oni chtějí dosáhnout. Takže proto to tady používám, aby mi tudy vlastně neprojížděly ty stroje, když tu bude, řekněme, transit, jo, když tu bude nějaká doprava skrz, tak aby tudy neprojížděly. Dáme si tady tedy statek, sklad hnojiva. Tak, body můžu potom snadno editovat, přejmenovávat. No a odsud to natáhnu a spojím to tamhle někam k těm vratům, tady už vidím ten bod, ke kterému to spojím, to je přesně on. To je přesně ten bod, který jsem chtěl. Tak, já teď to tady trošku couvnu, tím začnu. No, zrovna jsem to dal dost blbě vedle sebe, ale mělo by se mi to spojit. Super. Tak a tohle se bychom tedy měli, no a já začnu ještě tím, že koupím to hnojivo, protože v tom skladu aktuálně žádné hnojivo nemám. Já si traktor postavím tady na kraj, abych to potom vyzkoušel, abych ho tady mohl pustit v tomhle směru.
Tak, takže tady odstavím traktor, doběhnu ke skladu hnojiva, tam si nakoupím nějaké hnojivo, které tady přímo v tom skladu můžu nakupovat. Uvidím, teď nemám úplně vyzkoušený, jestli do budoucna se můžu jakoby to hnojivo i vozit, i navážet, musím vyzkoušet ještě, když bych potom vyráběl vlastně vlastní. Tak, kolik tam koupíme? 5000 litrů, můžeme koupit. 5000 litrů za 167 tisíc. Mě by zajímalo, kolik to stojí v obchodě. Teď nemám vůbec vyzkoušený porovnání. Tak tekuté hnojivo 2000 za... No, je to trošku levnější, to, co jsem koupil. A ještě věc, kterou udělám, je, že tady to otevřu, že jo, že... Tady, jo, vyklopím takhle tu trubku s tím nástavcem. Přeběhnu sem, ale ještě předtím se tak jenom podíváme na mapu, co ten kurz play, jestli tam, jo, vypadá to, zatím to vypadá docela dobře, koukneme se, jo, vypadá to, že by to mohlo všechno fungovat, takže já ho tam nechám, nebudu ho úplně rušit, uděláme tenhle ten stroj. Jinak jsem trošku čekal, že budu sklízet tady na svém poli, bohužel, ještě ne, tak věřím, že příští den už pokročíme tady k vežních i na tom svém poli. Já naskočím sem, dám si tam tedy tady k tohle, vytvořím trasu a začnu polem 15, tam začnu s hnojením, takže si dáme vytvořit úkol, polní práce, umístit pole, takže já bych třeba začal, dejme tomu, můžu ten bod zkusit dát sem, uvidíme, kde začne, vypnout generátor tras. Tak, 13,6 metrů, asi jo, a já tam dám třeba 13, ať tam je malinký překrytí. Počet souvratí stačí jedna, protože tenhle, když udělá souvrať, zaoblený, můžeme zkusit dát podsouvnutí, nahoru, dolů, kruh, vypočítat polní práce, jo, tak tady vidíte, že ono tohle to pole, takže tam není vůbec žádný problém. Šel bych sem, tady k pole 15, tady koukám, že mám zase nějaký postřik už udělaný. Já už jsem si to zkoušel, různě testoval a myslel jsem, že se to tam nebude ukládat. Každopádně tohle to tam nechám a nebudu to zase mazat, protože bych si vymazal tu aktuální trasu. Postřik 1, tak paráda, OK. Zpět a teď uděláme tady k několik bodů. První věc, kterou udělám, že určitě postřik 1, klávesou delete, jo, zapínám tohle to okýnko na kurz play. Je to takhle defaultně nastavený, takže byste to měli mít stejně. Tam dám tedy trasu postřik 1 na prvním bodě. A tady k nastavím režim tenhle. To znamená, jeď na nějaký bod a nakládej. Bod, na který pojedeš, bude pole číslo 15. Nakládat budeš statek sklad hnojiva a tekuté hnojivo. Tak, když dojedeš na místo určení, zapni kurz play. Je čefe. Takže koukneme na to. První co, tak mě bude zajímat, jestli doplní to hnojivo. On tady, koukám, se chytnul trošku jiné trasy, než měl, takže nejspíš bude objíždět celý statek do kolečka, což nevadí, takže se tady chvilku můžeme se také oddálit a můžeme se pokochat jízdou po statku. Tady zrovna jedeme přes silo, nebo se můžeme také kouknout klidně i zblízka. Jo, takže takhle se tady pěkně projede po statku. Objede to, jak má. Já se každopádně zkusím jenom v mezičase přeskákat sem. Jo, tady to vypadá, tamhle je kousek vynechaný, což asi úplně nevadí. Uvidíme, jestli se tam k tomu třeba ještě nevrátí. Ale tak tu vynechávku už snadno udělám. Ale vypadá to, že to funguje. Jo, jak už jsem říkal, s tímhle s tím pluhem, s tímhle s tím polským balíkem pluhů, jsem měl zatím v takovém tom svém testovacím, na tom testovacím políčku, tak jsem s tím měl jenom dobré zkušenosti. Já se tedy přesunu sem, protože tohle se mě bude zajímat. Samozřejmě potřebuju rozhraní, abych mohl sledovat vpravo dole, že dochází k naplnění toho tekutého hnojiva. Že tam najde ten trigger. Já doufám, že ho najde, že by ho měl najít, že se tam chytne, že to všechno klapne tak, jak má. No a neklapne, to znamená, že se nenaplní. A teď proč se nenaplní, jestli by teda ještě měl kousek popojec, takže můžeme zkusit ještě kousek popojec a možná to trošku vytáhnout takhle do tohohle místa. Takže zkusím, jsem ten bod dal moc blízko, jo, ten bod by měl být asi výrazně dál, takže ho zkusím takhle posunout. Zkusím to tady takhle celý, takhle trošku oddálit.
Když posouvám body, tak držím levé tlačítko, teda pardon, pravé tlačítko myšky. Tak jo, teď už tankuje, takže už to vypadá, že už se načet. Každopádně uvidíme, no. Teď jede na to pole číslo 15, tam zapne course play a bude stříkat. Otázkou samozřejmě zůstává, jak to bude fungovat a jestli, když mu dojde hnojivo, jestli se úspěšně půjde naložit. Nevím teď aktuálně, jestli to na tom poli 15, jestli to bude stačit, jo, jestli to hnojivo, které aktuálně má naložený, jestli mu na to bude stačit nebo nebude, toť otázka. Každopádně, protože máme cirka tu půl hodinku, kterou jsem říkal, že ty epizody budou trvat, tak to pomalinku pro dnešek bude vše, ale na závěr já bych ještě udělal takový, řekněme, trošku timelapse právě z toho hnojení a dokončíme si to hnojení na poli číslo 15, ale protože už tam nebude úplně co komentovat, jenom se budeme dívat, jak můj to jde nebo nejde, tak bych to právě udělal touhle s tou formou. Takže ode mě ohledně komentování je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří, no a jdeme se podívat tedy, jak úspěšně dokončí hnojení na poli číslo 15. Tak zatím ahoj a ať se daří. Děkuji všem členům za podporu mé tvorby, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, Farsimovi 17, Barimu, Otakaru Frankenbergerovi a Tankastiku 777. Díky.